na to ještě jednou pozačnáte. Rodina je okruh lidí, co si do svých srdcí, jež za jeden pro vás stáhnou. Spoleháme se na sebe. Za ruku nás láskou chytí, i když slunce nezasvítí. Rodina je vzácnou knihou, který listy k sobě tíhnou. Napsaná je písmem zlatým, upřímnost je slovem svatým. Řekou je, děkšaruje, mráz je škodná, maluje. Domem, který pevně stojí, dítě, co se ve dně bojí. Rodina je za to,